návaznosti na to, co řekl pan Matoušek, jenom chci říct, že registruji minimálně jednu žádost jednoho lékaře z Lipčic, který by měl zájem v podobném zařízení si otevřít svoji ordinaci. Jedná se o praktického lékaře, který se cítí nestabilním v daném zařízení, neví, jak to bude v kulturách se prodával, že? Takže on neví, on se na ně obrátil, zda bych mohl. Čili určitě požádáme, když to není vymahatelné, jak říká pan tajemník,